Takže čau to lidi, zdraví vás dosam u 5. dílu ze hry Harry Potter a relikvie smrti, první část. OK, tak se tady vydáme někam nahoru. Tady jsme slyšeli nějakýho Tomase, Dina, Ray. Jo, jde s goblinem. OK, tak to tady budeme pronásledovat teďka chvilku. Hajzle. Ježiš ne. Nechně bej, ty sračko malá. Ty vole, fuj, pavolci. Odporné. Nechutný. Co? Aha. Kde jsou ty svině? A ah, tady je. Fuj, hnusní pavoucí. Ti lapkové, ty vole. Chasing after a goblin. Death eaters don't like anyone who's not human. Maybe they're both dodging death eaters. Expelliarmus. Jo, můžeme odzbrojovat, no bravo. Ale to je mi k hovnu, že tady.
dobrá střílečka, no to už. Takový Star Wars si toto úplně ten zvuk, prostě dělej, poslouchejte. Takové zajímavější poslouchat prostě tady tyhle ty zvuky, než být jak sráč a prostě držet to jedno tlačítko jenom, jo. Jo, bojujte tam ještě. Já jdu zatím pokračovat v příběhu. Tak, poběžíme dál, co tady máme dál. Let's try this way. Where are they? Let's keep going. They must be further ahead. You better be quiet. I don't want to get flanked. Take off! Jo, to je ta vrbomlátička. LOL? Paráda. Tak tohle jsme prošli. Nějaký bordel tady. I think someone's following us. Roger, jump. Or maybe we should bump it. Let us hurry. What happened when we left the ministry? They had to separate us away from Grillo Place. Now they know we're there. They'll be working on breaking the charms to protect it. It's all right. We had to escape. You did what you needed to do. Stupid bar! Okay, jdem furt. Mě zajímalo, jak moc easy je to na tu lehkou úroveň, tyjo. Když na tohle je to jakože tady ty takový, tady tyto souboje jsou jako celkem dost jednoduchý. Tak jaký to je na tu lehoučkou obtížnost. A taky jaký to bude na tu těžkou obtížnost toto. Au. Au. Sráč jeden, co mě zazuješ furt. Au, ty vole, co dělám za ním? Auč. Ty vole, už. Ty kde ze strany, pojď sem. Ty vole, děláte si prdel? Jsme je porazili, Hermiono, co říkáš, že je nemůžeme porazit?
Harry Potter. Harry Potter. That is all you wizards talk about. Yet from what it says in the Daily Prophet, he's not much of a thief, but your fate is. You can't believe anything you read in the book. You should try the Quibbler. That tells you how things really are. Wow. Ta umělá inteligence tady je velice zajímavá. Ten, kdo to vymýšlel tady, tyjo, tak to tleskám. Jsem se lehl, že se to rozbilo, protože tam byla fruta. Měl bych takový návrh. Pokud tady u tady série bude nějak oblíbená, tak bych udělal soutěž vlastně o klíč na Steam tady na tuhle hru, teda na Steam na Origin. Když ono se dá možná sehnat i na Steam, tak já nevím. Ale je to na Originu. Dá se sehnat na Origin a já mám jeden klíč ještě jakoby, tak bych mohl sehnat, bych teda jakože vám mohl mě udělat soutěž. Takže pokud byste to chtěli, tak lajkujte, sdílejte toto video a uděláme si soutěž o Harryho Pottera. O ten první part. Au, to se dělá dozad. Tak. Kouno, to vypadá, že už se pomalu blížíme ke konci toho prvního partu.
Jako nevím to určitě. Přišlo se po ovoce, ty vole. Parádní pavouci. Oh shit. Tak jdem nahoru, to tady vyběhneme. Tak co, kam teď? Au. Tady budeme všechno followovat. Tak. Stay sekl. Tak, co teď, kam teď? Vle, už ono má nějaký vidiny. Jo, level up asi, že? Jo, level 12 máme už. Už máme level 12, Harryho. Což je dobrý. A furt ale pro následem toho Dina. Tak, Expecto Patronum. Tyjo, to je motaní se tady toto. Tyjo, nemusí jsme tady odsud nahrou. Jo, tady byla ta jedna adventure, že? Teda adventure ta. Ta mise, no prostě, jak jsme měli ty tři mise, jak jsme dělali v tom jednom partu, nevím, to bylo ve dvojice, myslím, nebo v jakým, ve trojice, teď nevím už. Tak v jednom tom partu jsme to vlastně dělali, že, tady toto. Počkat, co? Proč se mám vracet dovnitř? Jo, já si myslím, že jsme naučili ten, no, to nový kouzlo. Jasný. Už rozumím. Proto jsme tady znova. Au. To tady chvilku takhle budeme se to. Vyhýlujeme se. Tak ne, tak jsem slyšel, že se nevyhýlujem, že tady dokonce chcípnem. To je prostě hrozně moc klikání tady ta hra. Ale jsi netrefil, kámo. To, že budeš zdrhat, tak ti nepomůže vůbec. Jo, to krytí tady je velice zajímavý, no prostě. Vej, chcípni už. Ty vole, kde to jsem?
kde je ten spell? Confringo potřebujeme. Ok, tak si chceme vrátit zpátky k ty bariéře tam, co nás tady blokovala. A nemohli jsme jít vlastně dál. Ok, tak tam doběhneme. Jo, tady jsme vlastně zachraňovali ty, jakože, co se narodili jako mundlové, ty. Jakoby ti čarodějové, to jsou, jakože mají mudlovskou krev, no, že prostě nějaký rodič byl mudla, no. Jo, ty už máme úplně plný kolo těch kouzel. Stupefy. Tak co, kde jste, frajeris? Ne, zase toto. Jsou lenochy. Ale proč to jde jenom po mně? Just give me a minute. Why are you on the run, Ripper? Most wizards think goblins are on you know whose side. We take no sides. This is a wizard's war. And why are you here? Gringotts is no longer under sole goblin control, and I recognize no wizarding master. Still, I had my sword revenge before I left. Revenge? Death Eaters brought a sword to Gringotts for Severus Snape. The sword of Gryffindor. Only the sword is a fake. Gryffindor's sword is goblin man. This was a poor copy. It appears that there is something even wizards don't know. I know a lot of people who would be happy to see Severus Snape. Come, it's time for us to move on. We are not alone in this place. Dear, I'll do this to Louis. Tak si s nima pohrajte. Já to tady přeběhnu ten mostek. So nothing damages it. It only takes in that which makes it stronger. Harry, you destroyed one Horcrux, right? Tom Riddle's diary. With the basilisk fang. When you stabbed the basilisk, the sword took in some of its venom. So the sword can destroy Horcruxes. Teďka říkali, že vlastně, že zničil ten jeden vitál tím, že ho probodl tím zubem. A teď vlastně i ten meč, protože tím mečem zabil toho ještě v té tajemné komnatě, tak jak to zabil, tak je tu teďka napuštěný jeden ten meč, takže ten meč vlastně může ničit. Takže ten meč teďka může ničit ty vitály. Teď se tam hádají, no, že prostě... Protože ho ovládl ten vitál a řekl, že prostě... Nevím, že se na to může vysrat. A Harry mu řekl, ať teda jde domů. Find somewhere to camp. We've got nowhere else to go, and maybe Ron will come back. Jo, Ron vlastně najde ten meč. Myslím. No, tady jsme tak v půlce, bych řekl. OK, tak já bych se s vámi chtěl rozloučit a uvidíme se u dalšího dílu. Pokud se vám tento díl líbil, tak se nezapomeňte zanechat like, koment, za sdílení budu moc rád.
A pokud chcete soutěž o Harryho Pottera, jakože o tenhle díl, jako o klíč, tak to napište dolů pod video a uděláme soutěž. Tak se mějte hezky a užijte si nedělní. Prostě užijte si neděli, tak se mějte a čus.